Vítejte. Doufám, že nečekáte příliš dlouho. Dovolte mi, abych vás jménem řádu milosrdných bratří přivítal v našem klášteře. Před odpolední modlitbou máme dost času na to, abych vás provedl. Náš řád pokračuje v odkazu svatého Jana z Boha. Jistě vám neuniklo sousoší nad hlavním vstupem do kláštera, jež zobrazuje právě svatého Jana z Boha při pomoci nemocnému. Slib hospitality je posvátným poutem, jež zavazuje každého z bratří k pomoci nemocným a trpícím. Když jsem byl zpraven o vaší návštěvě, nechal jsem tuto listinu připravit k nahlédnutí. Sám Karel VI. Dei Gratia, císař svaté říše římské, před lety potvrdil založení našeho kláštera. Pohleďte, císař zmiňuje potřebnost kláštera nejen pro město, ale pro celé markrabství moravské. Bylo jediné, čeho se klášter dočkal. Musel čelit mnohým protivenstvím. Například prostějovští lékárníci a chirurgové viděli ve službě milosrdných bratří konkurenci. Můj předchůdce Václav Rozvoda dokonce po léta vedl spor s prostějovským farářem Janem Birhelem. Celá věc nabyla takové závažnosti, že ji musela řešit jeho eminence biskup olomoucký. Od té doby v našem klášteře začíná bohoslužba až po skončení mše svaté ve farním kostele. Už jeho císařské a královské veličenstvo ve své listině poznamenalo, jak prospěšný dokáže klášter být v dobách žalostných, což se také potvrdilo. Když naše země trpěly vpádem pruských vojsk, klášter se stal útočištěm stovek vojáků. Kéž pán dá, a v budoucnu již nebude třeba, abychom pečovali o raněné z válečných tažení. Ovšem, vaše návštěva má zcela jiný účel a já vás od něj zdržuji. Ano, náš klášterní kostel. Dříve zde stávala veřejná kaple. V roce 1751 jsme započali stavbu kostela. Na přání pánů z Lichtenštejna, našich významných patronů a donátorů, jejich ždar výstavbu kostela umožnil, byl chrám zasvěcen svatému Janu Nepomuckému. Postupně vyrůstal pod rukama poctivých řemeslníků a byli též přizváni výteční umělci k jeho výzdobě. Například mistři umění sochařského Jan Schubert a František Hirnle. Vidím však, že vaši pozornost si přivlastnili fresky. Práce mistra Sebastiniho, samozřejmě. Veškerý svůj talent a dovednost využil k velebení Božího díla. Zde mistr zobrazil královnu Žofii, která se Janovi zpovídá. Následuje výslech u krále Václava IV. A mučedníkova smrt. Sebastiny vymaloval i kněžiště a sakristii. Předkládá nám zde Janovo posmrtné oslavování na nebesích a velkolepé stvárnění oslaví jména Ježíšova.
na závěr vám ukáži kapli svatého kříže. Slouží nejen řádovým bratřím, ale také veřejnosti. Je příhodným místem pro modlitby za duše zemřelých a pro vypravování pohřbů. Blíží se nona. Bratři se již scházejí. Budeme vám nesmírně vděční, pokud se rozhodnete věnovat jakýkoliv dar. Veškeré prostředky budou pečlivě vkládány do péče o blížní a o klášter samotný. Nyní už se s vámi rozloučím a připojím se k bratrům. Bůh s vámi.